Pouštění. Dobrý večer, mé jméno je Daniel Galuška a vy právě sledujete náš pořad v kanclu s poslancem. V následujících okamžicích budete mít možnost podkládat online své dotazy poslanci České pirátské strany Mikulášovi Ferenčíkovi. Zdravím tě, Mikuláši. Ahoj. Tak, než se pustíme do prvních otázek, chtěl bych diváky upozornit, že své dotazy můžou online vkládat do chatu videa. Mezi hlavní Mikulášovi témata patří školství, ale také volební systémy, zvláště pak referendum, ale taky finance. Než k nám doputují první divácké dotazy, chtěl bych se tě, Mikuláši, zeptat, dneska je pondělí 9. dubna a po celé České republice v mnoha velkých městech dneska běží protibabišovské demonstrace. Jak to ty osobně reflektuješ? Já jsem rád, že hodně lidí se aktivizovalo a že do těch ulic jdou. My jsme byli s Pirátama na té demonstraci ohledně pana Ondráčka do Komise pro kontrolu GIBS, jak to byla ta kauza Mlátička versus Máníčka. A dneska spousta Pirátů taky na těch demonstracích bude. Za mě, za prvý, mě přišlo důležitý i třeba v tenhle čas jako tlumočit, co si o tom myslíme, takhle živě. Za druhý, ve chvíli, kdy se demonstruje proti tomu, že nemáme vládu a my sedíme v tom parlamentu a nechcem s tím inženýrem Babišem do vlády, tak bych se necítil osobně tam úplně komfortně na tom Václaváku. Z tohohle důvodu, že bych vlastně jako demonstroval za to, aby už ta koalice nějaká byla, když si myslím, že samozřejmě nějaká vláda vzniknout může, ale nemůže to být za cenu překračování slibů, kterými jsme dali lidem před volbama, a ty sliby byly jasný, že prostě trestně stíhaný premiér nebude a ty mantinely jsou daný a obávám se, že v té sněmovně ty další partaje nevyhovějí. Když byly demonstrace proti panu Ondráčkovi, tak měly vlastně rychlý efekt, dá se říct. Za dva dny on vystoupil na plénu a rezignoval ze své funkce. Myslíš si, že by Andrej Babiš mohl podobně reflektovat ty dnešní demonstrace? Já se obávám se, že tohle nebude ta jeho reakce. Tam asi daleko víc záleží na tom, co si zítra domluví s Jezevcem z Vysočiny na Hradě. A asi bude víc záležet na tom prostě, co si vymyslí pan prezident Zeman. A myslím si, že i kdyby nás tam bylo 100 000 na těch náměstích, tak to s Babišem nehne. Myslím, že to bude v tomto případě běh na dlouhou trať, než ukážeme, přesvědčíme dost lidí, že pan premiér nemaká a blábolí. Dobře, já ti děkuji. Mezitím k nám doputovala jedna z prvních otázek. První z našich respondentů se ptá, jaký je aktuální stav legalizace marihuany a zdali si myslíš, že by to mohlo být zajímavé téma i pro Andreje Babiše, který by možná dokázal ocenit přínos pro ekonomiku. Tak my už jsme na tom začali pracovat. Náš poslanec Tomáš Vymazal to má na starosti. Chceme v první fázi povolit samopěstování konopí, to znamená, aby lidi nebyli postihovaní za to, když si pěstují doma na zahrádce. Tam prostě i dneska ty excesy jsou evidentní a jsou podle nás v třetím tisíciletí úplně nesmyslný. Dlouhodobě bychom rádi prostě legalizovali i komerčně. Myslíme si, že to vynese víc peněz než celý EET. Příklad Colorado prostě funguje. Ukázali nám, že to je možný a že ta legalizace má smysl, takže já věřím, že časem se Česko vydá tou cestou legalizace místo represe. A nejdřív bychom se měli zaměřit za první na dostupnost konopí lidem, kteří jsou nemocní. Takže to je paralelní cesta, kde je potřeba tlačit na SÚKL a prostě umožnit, aby to léčení konopí skutečně se k těm pacientům dostalo. A druhá věc je postupně legalizovat, začneme těma samopěstitelama, prostě co mají pár kytek na zahrádce a myslím si, že výhledově i ta komerční legalizace je zajímavá, že to prostě může přinést to
tolik peněz, že to bude stát za to a že to může přesvědčit i ty další strany. Nemáš obavy z toho, že téma legalizace marihuany by mohla být takzvaná politická sebevražda? Já si myslím, že co se týče našeho elektorátu, tak ten je s tím happy. Co se týče jako celého státu, já si myslím, že dneska už ta podpora veřejnosti je, že prostě máme daleko větší problémy a dneska ta prohibice vlastně víc problémů vytváří, než řeší. Hmm. Dobře, děkuji ti. Tak, dorazil k nám další dotaz. Do jisté míry se v současnosti zdá, že velká část naší populace se nechá lehce zmanipulovat do velice vyhraněných a útočných pozic zavádějícími a nepravdivými informacemi. Tyto postoje pak zahlucují veřejný prostor nesmyslnou rétorikou a někteří politici ji využívají k posilování vlastního postavení. Mohl bys říct, teď mi to trošku uskočilo, pardon, já se omlouvám našim divákům, uskočil mi dotaz, mohl bys říct, do jaké míry je možná osvěta v této oblasti, zvláště v době, kdy jsou některými politiky, zvláště pak například prezidentem Zemanem, to odvětví studia například do těch humanitních oborů a do toho kritického vzdělávání, je to spíš potíráno? Tak, já samozřejmě ty fake news vnímám jako problém. Na druhou stranu si nemyslím, že to je nějaký nový fenomén. Prostě, když se podívám třeba na historii politických kampaní, tak spousta těch kampaní byla úplně lživá a neměla oporu v realitě. Akorát tehdy se to dělalo přes velký média a dneska se to dělá přes internet, ale ta technika je vlastně úplně stejná. Já dám konkrétní příklad, prostě já si pamatuju, jak se jedny volby u nás strašně strašilo tím, že skončíme jako Řecko, že kdo bude volit ČSSD, tak volí za to, aby jsme skončili jako Řecko a vůbec to nemělo oporu v nějakých datech, tím se nechci zastávat ČSSD, ale prostě ta kampaň mi tehdy už přišla trochu podpásová a takových kampaní je prostě mraky a dneska se to přesunulo na internet. Já si myslím, že bohužel ten současný vzdělávací systém u nás jako selhává v přípravě lidí na ty výzvy toho informačního věku, ale to i ve vztahu k těm běžným médiím, ve vztahu k tomu, že co je ve zprávách na Nově, ještě nemusí být pravda. A co s tím? Za prvý musíme zaplatit učitele, aby byli ochotní dělat i lidi, který budou skutečně schopní tyhle věci učit a předat je ono. I dneska prostě pro ty lidi to často není jednoduchý vůbec dávat dobrý příklady, když to člověk učí. A takže jedna věc je zvednout plat učitelů, druhá věc je fakt otočit to školství do budoucna. Dneska se vrací nějaká braná výchova úplně bizarně, nevím, kdo to vymyslel, respektive asi paní Šlechtový to někdo nakukal, ale je to prostě úplný bizár, že ve chvíli, kdy problémy tohohle světa jsou prostě, jak zvládnem digitalizaci, jak zvládnem prostě výzvy velký, jak zvládnem daňový ráje, tak se tady řeší, že budeme někde pochodovat, jako na školním dvoře. Úplně mi to přijde bizarní, zvlášť ve chvíli, kdy ta armáda samotná je profesionální a ani nepotřebuje nějaký prostě 100 000 mužů, potřebuje úplně jiný věci. Takže za mě je potřeba prostě otočit veslo do budoucna. A k tomuto tématu se váže, co si vlastně myslíš o státní maturitě? Já si myslím, že to je jako příklad toho, kde u nás se vždycky nějaký relativně dobrý nápad vezme se úplně ze špatný konec a ten se nacpe do reality. Já jsem maturoval v Británii a v Česku. Mám dvě maturity. Ještě jsem nestihl tu státní, takže mám jenom z přelovského gymplu maturitu. A v té Británii maturita funguje jako vstupenka na vysokou školu. To znamená, že
Za prvé je to dvouletý kurz, vlastně ta maturita, a člověk po prvním roce má výsledky vlastně z první půlky té maturity, hlásí se na vejšky a vejšky mu podle těch jeho výsledků a jeho životopisu a všeho dalšího řeknou, jaký známky musí dostat celkově, aby ho vzali. A pak mu stačí dostat ty známky a jeho vemou na vejšku. Takže maturita řeší přijímačky. A v takovém systému to samozřejmě má smysl. Ale ve chvíli, kdy z hlediska třeba těch vysokých škol to nemá žádnou přidanou hodnotu, tak si myslím, že to prostě není funkční. Jo? Myslet si, že prostě učňák s maturitou a prestižní pražský gympl bude mít stejné požadavky a budeme se jako tlouct v prsa, jak jsme to krásně zvládli, je otestovat ty lidi, nebude fungovat, a ve chvíli, kdy to nemá tu přidanou hodnotu, že by podle toho brali vejšky, podle mě to akorát stresuje ty studenty víc, než je potřeba, a myslím si, že systém, kde 20% žáků propadne, je prostě špatný. Že maturita podle mě má být jako certifikát o tom, že člověk absolvoval nějakou školu, a pokud prostě 4 roky chodí lidi na školu a pak to neudělají, tak je zjevně problém v té škole, a pokud stát vytváří takové podmínky, že jsou odsouzeni k tomu selhat, tak si myslím, že to je hodně špatný přístup. Myslím, že se to ještě zhorší u maturity z matematiky, kde dneska z matematiky maturuje jenom čtvrtina žáků a čtvrtina z nich to neudělá. Takže až budou muset maturovat ty 3/4, který nechtějí, a tak mezi nimi ten poměr bude ještě daleko horší. Myslím, že to bude prostě spousta zbytečně zničených životů. Takže já jsem dost nepřítel těch maturit v tom českém provedení, a to jsem se toho systému zastával, protože jsem znal tu britskou verzi, která podle mě funguje. Dobře, děkuji ti. Tak, Miky, o tobě se ví, že jsi věřící, a k tomu se vztahuje další náš dotaz. Jak je vlastně tvůj názor na církev? Kdybys to dokázal nějak rozvést, například, jak reflektuješ její dnešní úlohu, co si například myslíš, že je dobře, co je špatně a tak podobně? Tak já jsem člen takový velmi svobodomyslný církve, česko-britská církev, evangelická, která jednoznačně nejliberálnější církev u nás třeba podpořila kdysi zákon o registrovaném partnerství, což si by člověk úplně nečekal, že církev vůbec může udělat. Takže já jsem rád, že jsem takhle svobodomyslný církvi, a myslím si, že pro mě to náboženství má nějaký aspekt v tom, že člověk si uvědomuje, že jsou věci, které ho přesahují, a že vlastně ty prachy a další věci pozemského světa nejsou to rozhodující. A spíše to pro mě jako osobní věc. Jsem velký příznivce odluky církve od státu, takže budu rád, až vlastně stát přestane církve financovat, církve budou stát na svých nohách. To je jako podle mě správný stav. A myslím, že tu roli mají, aby se prostě lidi, kteří to jako vidí podobně v těch otázkách svědomí, mohli potkávat, a byl bych nerad, aby prostě nějak výrazně zfušovali do politiky, jako třeba teďka pan kardinál Duka podle mě celkem nepřístojně začal v posledních letech. No, tak já bych byl rád, aby církve a stát byly oddělený a ať každý věří, čemu chce. Dobře, děkuji ti. Další dotaz zní, jak je to opravdu s vámi navrhovanou změnou volebního systému? Mám mimo jiné zvětšit zastoupení menších krajů, ale různé zdroje říkají, že ve výsledku by to bylo naopak. No a ta reforma, kterou připravujeme, jsme ještě nepředložili, vlastně teďka primárně oťukáváme půdu ve sněmovně, aby jsme věděli, kdo je tomu nakloněný a kdo ne, tak primárně chce řešit problém nerovného hlasu. Že dneska na Hnutí ANO pro mandát stačilo necelých 20 000 hlasů, Hnutí Starostové potřebovali přes 40 000 hlasů. To podle nás prostě není spravedlivý, není to demokratický, a chceme tuhle chybu opravit. A to je ta hlavní zásada té naší reformy, to znamená,
aby se ty hlasy přepočítaly spravedlivě na mandáty podle celostátního výsledku. Současně se přikláníme k tomu zachovat kraje, protože ve chvíli, kdybychom je zrušili, třeba na Slovensku jenom jeden volební kraj, tak by Praha, která už dneska je výrazně nadproporčně zastoupená v poslanecké sněmovně, byla ještě daleko víc. Takže nám přijde nejlepší bavit se o parametrech toho stávajícího systému a v tom nám přišlo nejlepší nejdřív rozdělit teda mandáty podle procent, současně přidělit mandáty krajům podle, jako to probíhá dneska, podle volební účasti v daném kraji a následně najít vhodný mechanismus, jak to přepočítat. Je možný, že to bude vyžadovat nějaké složitější kroky, třeba tam dát druhý skrutinium, prostě nějaký hlasy třeba vyhradit na to vyvažování. To budeme řešit ve chvíli, kdy skutečně bude těch 101 poslanců a 41 senátorů, co budou mít chuť ten volební systém upravit. Dobře, děkuji. Přišel k nám další dotaz, lehce kritický. Zdravím, proč místo neustálého řešení, jestli mít trestně stíhaného premiéra, dávno neproběhlo soudní jednání, které by jednou proždy tuto záležitost uzavřelo a česká politika se konečně posunula dopředu? Tak to my neovlivníme. Respektive snažíme se přispět k tomu, aby soudy fungovaly rychleji. Jakub Michálek se snaží tlačit na ministerstvo spravedlnosti, aby skutečně začalo pracovat na té elektronizaci soudnictví, elektronizaci soudních spisů a to podle nás může přinést nějaké zrychlení těch opatření v té justici, co je potřeba, je celá řada a my se snažíme přispět k tomu, aby justice zrychlila, ale v té konkrétní kauze my s tím nemůžeme nic dělat, nemáme na to žádný páky, takže to je prostě otázka na někoho jiného. Co se týče toho, proč trvat na trestně stíhaném premiérovi, prostě za prvý to má nějaký morální rozměr, za druhý, my jsme to jasně řekli před volbama, že pan Babiš pro nás není důvěryhodný a zdaleka to není jenom Čapí hnízdo. Za mě největší průšvih, co udělal pan Babiš týhle zemi, jsou prostě dotace na biopaliva, kde platíme peníze za to, aby jsme si ničili motory, zkazili vodu v nádržích pitných a škodili životnímu prostředí a za to ještě platíme peníze. Podle mě absolutní zločin na přírodě i na státní kase a tohle třeba vyčítám panu Babišovi daleko víc. A prostě pro nás to není důvěryhodný politik a řekli jsme to jasně před volbama a stojíme si za tím. Dobře. Máme za sebou zhruba 17 minut našeho živého vysílání. Já bych nově příchozím divákům rád sdělil, že pokud máte nějaké dotazy, tak je můžete online vkládat do chatu videa. Sledujete pořád Kancel s poslancem. Dnešním naším hostem je poslanec České pirátské strany Mikuláš Ferenčík. Tak a přišel nám další dotaz. Ahoj, mohli byste uvést příklad e-governmentu na konkrétních příkladech? Konkrétní příklady e-governmentu. Co máme poměrně dost rozpracovaný, je založení firmy za jeden den. Dneska prostě celá analogicky je vlastně celý ten systém notářů administruje zakládání firm a dělá to papírovými prostředkama povětšinou. Stojí to hodně peněz, trvá to hodně času. Myslíme si, že tohle se dá razantně zjednodušit. Dá se to dělat online u drtivé většiny firm, který nevyžadují nějaké speciální povolení. Tak tohle by byl jeden konkrétní příklad. Další příklad, který bude teda daleko složitější realizovat, by bylo stavební řízení, kde dneska člověk, když chce si třeba postavit rodinný dům, tak potřebuje několik desítek razítek od rozličných úřadů, který si v drtivé většině musí vyběhat osobně a fyzicky. A my si myslíme, že by to pro něj do značné míry měl zajišťovat ten úřad, že on tam přijde jednou s tou žádostí, zaplatí nějaký poplatek a ten úřad pak si posílá ty dokumenty mezi sebou ideálně elektronicky sám. Tak to byla jako větší věc, která si potrvá další dobu,
Další konkrétní příklad, co mě napadá, čemu se teďka věnujeme. Když člověk, když je maminka na mateřský dovolený a přechází na rodičovskou dovolenou, tak musí na úřad, jako v tom přechodu, musí vyplňovat další formuláře. To je úplně zase nelogický, že ve vztahu k tomu státu jsou to dvě různé instituce, ale z hlediska toho člověka je to jako jedna životní situace. A to, že stát není schopný administrovat najednou, je prostě ostuda. Takže takhle byl třetí konkrétní příklad. Dobře, děkuji ti. Máme tady další dotaz, který se týká, předpokládám, zatím blíže nespecifikované budoucnosti. Respondent se táže, s kým byste byli ochotní jít do koalice? Například poslanec za ODS Marek Benda chce zmírnění protikuřáckého zákona. Jaký na to máte názor? No, já úplně nevím, jak souvisí koalice a protikuřácký zákon. Co se týče koalice, tak my máme na webu dokument, který se jmenuje Povolební strategie. Jde toho na piráti.cz/program a tam je jasně definovaný ten postup Pirátů. Pro nás to má dva aspekty. Jedna věc jsou ty strany, co by tam byly, my vyloučujeme koalici s SPD, s KSČM a koalici, ve které by ANO mělo většinu ve vládě. A druhá věc jsou politici, kteří v té vládě by seděli. A my prostě neakceptujeme politiky, které považujeme za nedůvěryhodné. Část z nich jsme vám ukázali na našem předvolebním autobuse. Prostě pan Babiš, pan Sobotka, pan Chovanec, pan Kalousek, to jsou pro nás prostě nedůvěryhodní politici, s kterými my v jedné vládě sedět nebudeme. Že my si myslíme, že politika je běh na dlouhou trať, že to chvíli potrvá, než se ta změna dostaví, ale jsme trpěliví a jsme vytrvalí. A co se týče protikuřáckého zákona, tak já jsem jeden z poslanců, co jsou pod tím návrhem podepsaný, to z následujících důvodů. Dneska zcela nelogicky je možný mít kuřárnu v poslanecké sněmovně a není možný mít kuřárnu v venkovské hospodě. Mně to přijde prostě jako blbost. A říkám, ve chvíli, kdy bude stavebně oddělená, odvětrávaná kuřárna, tak proč by si ji pro boha ten hospodský nemohl zřídit. Takže to je můj názor. Navíc třeba v Praze to dělá obrovské problémy před hospodama. Že prostě kuřáci stojí před hospodou, kouřej, povídají si, což za prvý člověk, co chodí kolem té hospody, tak skrz ně musí nějak jako procpat. A za druhý to dělá velký konflikty s lidma, kteří bydlejí nad těma hospodama. Že hospody, které dokud ten zákon nezačal platit, normálně fungovaly bez jakéhokoliv konfliktu s tím svým okolím, tak se začínají dostávat úplně zbytečně do konfliktu. Tak z těchto důvodů já jsem pro to zmírnění. Zdůrazňuju, že to musí být stavebně oddělený a odvětrávaný prostory jenom prostě pro kouření, kam si maximálně někdo donese pivo. Když prostě tam bude nějaký pultík, nebude tam jídlo, ani ten návrh zákona se vůbec nevztahuje na hospody, kde by se vařilo, že by v libovolném prostoru, kde se bude podávat jídlo, by se mohlo kouřit. Já se ještě vrátím k počátku této otázky. Tam zaznělo, zdali by Piráti byli ochotní do koalice, případné koalice například s ODS, jestli je tam třeba konkrétně pro tebe už teďka nějaká kontroverzní osobnost, kvůli které by to bylo vyloučeno. Upozorňuji, že teďka nemusíš hodně prezentovat názor Pirátské strany, ale klidně svůj osobní. Jo, tak jako v každé straně jsou lidi, se kterými my se shodneme víc a se kterými se shodneme míň. Co se týče ty ODSky, nebo tam je klíčový je, kdo by byli ministři za tu stranu, protože minister prostě má daleko větší slovo než řadový poslanec. My se trochu děsíme u nás, že by měl být Václav Klaus minister školství, přestože on dokáže velmi líbivě o tom povídat, má spoustu praktických zkušeností a některé ty návrhy, které předkládá, mají hlavu a patu. Ostatně třeba ta povinná předškolní docházka prostě vůbec neplní ty slibované cíle. My podpoříme, aby se to změnilo, ten stávající systém. Tak, ale prostě ten jeho přístup celkově, kdy je prostě odmítavý k jakýmukoliv alternativnímu přístupu, tak nám nepřijde šťastnej.
prostě ten světonázor je úplně jiný. My si myslíme, že to školství má nabízet celou řadu alternativ, až od té klasické školy, jako je dneska, přes různý nový systémy, co se rozvíjejí, přes nějaké věci, prostě přes pokusy, jak to dělat do budoucna líp. Myslím si, že tyhle systémy mají stát vedle sebe a stát nemá jako zvýhodňovat jeden nebo druhý. A tam se asi filozoficky neshodneme, ale no, tak to by bylo asi k té odesce. Když zůstaneme ještě na chvíličku u toho školství, tak nám přišel dotaz, že Pirátská strana prosazuje, aby se ve školách používaly přednostně svobodné technologie. Jak tomu máme rozumět? Můžete to více rozvést? Skončí křída, houba a tabule? Tak zrovna křída, houba a tabule jsou svobodné technologie. Každý prostě může vzít křídu a psát si, co chce. A to je jako s čím my souhlasíme. Nesvobodná technologie je, když nějaká firma zlobovala ředitele, dodává svůj software pro to, aby se s ním žáci naučili, protože pak budou jednička na trhu. Což se bohužel děje ve velkým, jak na základkách, středních školách, tak na výškách. Takže svobodné technologie jsou ty, kde nejste fixovaný na to, že budete platit tomu dodavateli, který vám to jako výhodně dodal, když jste se to učili. Takže třeba dneska LibreOffice je zcela konkurenceschopný proti Microsoft Office a nevidím žádný důvod, proč by se děti měly učit Microsoft a proč by státní správa měla platit za Microsoft Office licence, když může jenom soutěžit dodavatele, který nainstaluje jeden nebo druhý ten balík a bude se starat o správu. To stejně někdo dneska dodává. A proč ještě extra platit za licence? To je vyhazování peněz. My jsme se před zhruba 10 minutami bavili o té transformaci toho volebního systému. K tomu nám přišel jeden dotaz, že kraje se zaváděly s tím, že zaniknou okresy. Zbyl nám z toho podobný kočkopes jako superhrubá mzda. Nestálo by za to se znovu tímto zabývat a případně okresy úplně zrušit? Tak kraje, jako podle mě větší problém jsou kraje než ty okresy. Otázka je, jestli se s tím dneska dá něco dělat. Kraje jsou moc malý na to, aby tam fungovala nějaká veřejná kontrola. Třeba tam neexistují vlastně žádný krajský média, co by měl nějaký výrazný dosah. A současně jsou moc velký na to, aby hlídala parta lidí, co se zná z hospody, jako to jde prostě na úrovni města. Takže ten systém prostě je hodně blbej. Ale jestli v tuhle chvíli je nějaký čas na reformu tohodle, přiznám se, že jsou věci, na které bych se osobně soustředil víc. Třeba ta digitalizace té státní správy. A tohle bych prostě spíš se snažil průběžně vylepšovat. Myslím si, že jsou aktuálně větší problémy s větším přínosem pro lidi, kterýma se můžeme zabývat. Tak, já ti děkuji za zodpovězení tvého dotazu. Bohužel náš čas je pomaličku chýlí ke konci. Zbývá nám zhruba 10 minut. Já bych chtěl poděkovat dnešním divákům, je vás zhruba 250, co nás teďka sledujete. Za to vám velice děkujeme. Pokusíme se ve zbývajícím čase stihnout co nejvíce dotazů. Stranou toho, pokud se na všechno nestihne úplně odpovědět, tak tě prosím, Mikuláš, aby si případně mohl na ty dotazy ve videu ve svém volném čase odpovědět. Tak, mezi tím nám tady přišel další dotaz. Chtěl bych se zeptat, jaký je váš postoj k omezování svobody projevu na internetu. Jako dobrý příklad je mazání názoru nevyhovující korporacím, jako je YouTube, a filtrování vyhledávání na Google. Tak. My jsme obecně proti cenzuře. Nejvíc nám vadí státní cenzura, proto jsme dali ústavní stížnost na cenzurování webových stránek, které se nelíbí státu kvůli hazardu, ale bereme to jako obecný princip. Ostatně nám nešlo o ten hazard, ale šlo nám o to, aby se nezáváděl ten cenzurní filtr na státní úrovni. Co se týče těch soukromých firm, je to o něco složitější. Já osobně si myslím, že by měly být nějaké pravidla, které musí dodržovat
dominantní hráči na trhu, typu Google nebo Facebook. A myslím si, že ten tlak, třeba teďka je velký tlak na odpovědnost poskytovatelů za provoz internetových diskusí, což já považuji za naprosto nepřijatelný. Ale jako co se týče toho Google a Facebooku, nebo především Google, tak tam naštěstí existují svobodné alternativy, které jsou poměrně konkurenceschopné. Bohužel je používá málo lidí. Co se týče Facebooku, tam prostě dneska alternativa reálně není. Myslím si, že to bude velká bitva. No. Zvlášť ještě se dneska ty fake news hodně zneužívají k tomu, aby se ta svoboda slova omezovala, i když vlastně samozřejmě často fake news jsou velký problém, ale tím, že je zakážeme, je nevyřešíme. Hmm. Tak, další otázka se týká kultury. Jak se stavíte k podpoře kultury, zejména v oblasti dotací a grantů? Chtěli byste navýšit prostředky na kulturu a na grantová řízení? Se přiznám, že úplně se v poslaneckém klubu tomhle tématu nevěnuju, takže si bych dal přednost dalším otázkám víc z téma, kterým se věnuji víc. Doporučuji obrátit se na Lenku Kozlovou, případně na Jardu Němce, jejího asistenta, který se tématu kultury věnují osobně a podrobněji. Já bych tedy poprosil diváky, aby takové dotazy si nechali v záloze. My se určitě v následujících dílech Kanclu s poslancem setkáme i s paní poslankyní Lenkou Kozlovou, takže tam na tyto dotazy bude nebo určitě zazní uspokojivější odpověď. Mezitím se teda vrátíme k e-governmentu. Je tady dotaz, zdali komunikujeme s lidmi, kteří realizovali e-government v Estonsku. Přiznám se, že nevím přesně, jestli zrovna Estonsko. Vím, že Ondřej Profant, který má u nás v poslaneckém klubu e-government na starosti, tak se snaží být hodně v obraze. Byl třeba v Británii na konferenci o e-governmentu. Staží teďka je hodně našich poslanců na velké konferenci k e-governmentu v Hradci Králové, tuším. Ty estonské modely my jsme dost podrobně studovali i v rámci přípravy programu. Hodně se Piráti zabývají tím jejich volebním systémem, jak to funguje, hodně digitální identitou. Rozhodně ty estonské příklady analyzujeme a zkoumáme, co z toho převzít. Rozhodně bychom převzali třeba tu digitální identitu občana.